Dobrý den, naši heliosférní sedmikláskaři. Vítám vás u dalšího speciálu našeho online magazínu, který je speciální nejen tím, že má trošku jinou formu, než jak jste zvyklí, ale také tím, že si sem zveme speciální hosty. A navíc všechno, o čem se bavíme, se tak nějak točí kolem slunce. V tomto vysílání nám chybí naše obligátní palma, ale za to tady nechybí můj kolega a nestydím se říct můj velmi dobrý kamarád Pavel Gavzdil. Čau, Pájo. Ahoj, Jirko. Jsem rád, že jsi přišel. Pája nepřišel tak úplně dobrovolně, protože on pracuje na hvězdárně, že jo? A my zrovna teďka sedíme tady před hvězdárnou, takže jsi přišel vlastně do práce, takže to máš... Z kanceláře ven vyšel konečně. A jak asi dobře víte, protože není v našem vysílání poprvé, tak Pavel je expert na měsíc a my si o tom měsíci tak trošku budeme povídat. Paradoxně, protože náš speciál je věnován slunci. Je teda nějaká souvislost mezi sluncem a měsícem, Pájo? No, svým způsobem naprosto zásadní, protože kdyby nebylo slunce, kdyby slunce nesvítilo, tak nevidíme měsíc, což by mě teda hodně mrzelo. Protože měsíc vidíme jenom díky tomu, že na něho svítí slunce. A dokonce i měsíční fáze vznikají právě díky tomu, že se k nám různě natáčí ta osvětlená strana měsíce. Tak, ale já teda vím, protože trošku si na tu oblohu dívám, že občas člověk může vidět i tu tmavou část měsíce, která není osvětlena tím sluncem. Že máme tenký měsíční srpek, ano. Krásně zářící třeba večer po západu slunce, ale já vidím i ten zbytek. Jak to, že svítí ta část, na kterou slunce nesvítí? A tomu jevu se říká popelavý svit a přišel, na, nebo rozlouskl tady po slunce. A prostě popelavý svit? Protože takový jako, má takový jako popelavý, jako on má takový jako modrošedý nádech. To je vlastně pravda, no. To je vlastně pravda. Jinak dřív se tomu říkalo starý měsíc obětí nového. Takové jako poetické, ale je to opravdu takový jako přísvit, není to úplně jako jasné, ale velice dobře ta neosvětlená strana je vidět. A rozlouskl tady tuhletu hádanku vlastně už všeuměl Leonardo da Vinci, který správně usoudil, že to je vlastně zemské světlo odražené od země směrem k měsíci. Takže kdybychom... To světlo ze země, to, jako, to myslíš jako poliční osvětlení? Nebo... Ne, to sluneční světlo. Takže kdybychom stáli na měsíci a když se díváme ze země na měsíc, tak ten měsíc třeba, když má srpek, nebo podobu srpku, a zrovna v té chvíli bychom byli na měsíci, tak ta země na tom měsíčním nebi nebude mít podobu srpku, ale přesně opačnou. To znamená, že to bude skoro úplněk. Takže svítí opravdu hodně, jako je skoro plný ta země, takže je jasná a navíc je větší, že jo, než měsíc. Takže tímhletím svým světlem osvítí tu neosvětlenou stranu měsíce. To znamená, slunce svítí na měsíc, měsíc jako to světlo pošle na zemi, země ho pošle na měsíc, a i na tu neosvětlenou stranu a z té neosvětlené strany se vrátí zase na zemi a díky tomu vlastně to takhle vidíme. Vlastně ano. Slunce svítí na zemi, ze země na měsíc a z toho měsíce zase vidíme na zemi. Tak. Taková pošta, no, tichá. A přitom se ztrácí spousta světla. Ale já jsem přesto někde teda četl, no, že měsíc jako sám o sobě je vlastně velmi tmavý. Mm. Jakože to vlastně sice jako vypadá jako takové, když je i v tom úplňku, jako krásný stříbřitý kotouč, ale ono to vlastně není úplně pravda. Taková trošku, neříkám iluze, protože to není iluze, ona ale... to vlastně iluze je. No, jak to jako, teda je? Jako když se díváme na měsíční úplněk v noci, tak vypadá, že opravdu jako hodně silně září, že takový stříbřitý. Dokonce, když se člověk podívá na ten měsíc úplňku v nějakém velkém dalekohledu, tak je to dokonce nepříjemný pohled. Že ono se říká, že to úplně vypaluje, jako opravdu to není příjemné. No, že to skáču, že u nás, jako když se ukazuje měsíční úplněk nějakým jako ve velkým zvětšení, tak se dokonce jakoby, uděláme na vizárně přísvit, aby jako lidi jako byli adaptovaní na víc světla. Přesně tak, nebo se tam dá nějaký filtr šedý, že? Aby to světlo nebylo tak agresivní. Ale ona, ta skutečnost je trošku jiná, protože ve skutečnosti ten měsíční povrch se vůči tomu slunečnímu světlu chová dost macešsky, a to proto, že on je hodně tmavý a odráží zhruba nějakých 14% toho slunečního záření.
A dá se to něčemu přirovnat, jako co to je 14%? Je to zhruba, tak jako říkal jsem, zvětralý asfalt. Jo. Jako silně zvětralý, takový šedý. Není to ten úplně černý, ten čerstvý. Ten čerstvý, ale taky zaprášený, poškrábaný. Ošlehaný sluncem, jo. Takže taková, takhle vlastně vypadá průměrně povrch měsíce. Jsou tam samozřejmě tmavší místa a i mnohem světlejší, ale v průměru je měsíc takhle tmavý. No, tak to je docela tmavý. A jak to, že teda ho vidíme tak světlý? Jako, nebo co se nám zdá? To je právě ten kontrast s tou tmavou noční oblohou. A je to, jak si říkal, je to svým způsobem jako iluze. Takže kdybychom ten měsíc mohli takhle jako vzít a dát si ho tady před sebe, tak rozhodně se nám nebude zdát takový jako zářivý a stříbrý. No, tak faktem je, že na denní obloze, kde ta obloha je světlá kolem něho, už teda tak nápadnej není. Přesně tak. No. Mimochodem teda jako je to jako výjimečné vidět slunce na denní obloze? A slunce? To není výjimečné. To nebývá výjimečné, ano. Myslím měsíc? Není to vůbec výjimečné, je to vlastně úplně běžná záležitost. Vlastně polovinu svého cyklu jako měsíc je docela pěkně vidět na denní obloze. A já sám můžu říct, že někdy se mi ten měsíc na té denní obloze líbí dokonce víc než na té večerní. Jako víš co, když ho vidíš přes den, tak to vypadá zajímavě, protože je takový kontrastnější, je takový jako hezčí. No ale když je opravdu hodně jasný a v noci svítí, tak těma očima ten pohled na něho není úplně příjemný. Záleží úplně. Jo. No a jako faktem je, že přestože je to vlastně běžná věc, tak málo kdo si toho dopoledne, že to vidí dopoledne, že ho všimne. Protože skutečně tam chybí ten kontrast. Přesně tak, no. No, ale že jo, měsíc je vlastně taky důležitý pro to slunce, díky tomu, že nám vlastně odhaluje jinak okem neviditelnou část slunce, že jo. Nechci ti napovídat, aby si nám to něco jako... Jo, ona to je svým způsobem naprosto rarita v celé sluneční soustavě, že měsíc je na obloze, na té pozemské 400x menší než slunce, ale zároveň slunce je 400x ve skutečnosti větší než měsíc. A díky téhleté dokonalé schodě, je to vlastně náhoda, tak ten měsíční kotouček může úplně dokonale zakryt ten sluneční kotouč. A tím, že ho zakryje, tak my potom můžeme pozorovat během takzvaného úplného zatmení slunce, vlastně vzácná chvíle, která trvá maximálně několik minut, tu vnější obálku slunce, které říkáme korona. Už jsi někdy viděl úplné zatmění slunce? Viděl jsem, bohužel jenom jednou. A kde jsi byl tenkrát? Byl jsem v Rumunsku. V Rumunsku. A to na tvé narozeniny v roce 1999. To je teda už dávno. To je dávno. To je 23 let, pájo. No, jako. To je hodně dávno. Ale to doby nic, že? Už ta vzpomínka trošku vybledla, ale i tak jako musím říct, že to je jako... A mimochodem teda v srpnu, téměř jako přesně na mé narozeniny opět, bude další zatmění slunce v roce 2026. A to bude vlastně zatmění, na které se dojet autem, protože bude být ve Španělsku a Portugalsku. To stojí za to, no. Tak jestli budeme žít, tak se tam vydáme, určitě, ne? Určitě. Jenomže ono asi bude i od nás vidět nějaké částečné, asi dost částečné zatmění. A na vězdání bude rušno. Tak mám obavy, že nakonec budeme zase jako kysnout tady na Kraví hoře, přátelé. No ty jsi i toho 11. srpna, ne? Zůstal na Já jsem zůstal 11. srpna, ale díky tomu jsem se o pár let později dostal na zatmění slunce do Angoly, kde to zrovna končila občanská válka, takže jsem tam tenkrát dokonce s tehdejším anglickým prezidentem v jednom areálu, což jsem se pak teprve dozvěděl, že to vlastně byl masový vrah, že jo, pozoroval zatmění slunce a potom o pár let později jsem byl ještě s jinými podobnými vejlupky, s Husným Mubarakem a Kadáfím, pozorovala zatmění slunce na egyptsko-libijských hranicích. To bylo taky dobrý. Jo. Takže já jsem viděl už dva, já už mám dva zářezy na sluneční pažbě. Najdeme ještě nějakou jinou souvislost mezi měsícem a sluncem? Jako my bychom si vlastně mohli říct, jestli vůbec jako má smysl nějakým způsobem studovat to měsíční světlo, když je jenom odražené od slunce. No. No a jako ono to smysl má, protože třeba jednak, když se vyšle nějaký dalekohled nebo nějaké zařízení do na oběžnou dráhu kolem Země, tak se podle toho měsíce kalibruje. Protože my dobře známe vlastně vlastnosti toho slunečního spektra, ale kdyby se ty jemné nebo citlivé přístroje namířily na slunce, tak je odpálíme a ten měsíc je úplně v pohodě. Takže tímto způsobem se vlastně kalibroval i Hubbleův kosmický dalekohled. No vlastně jsou nějaké snímky. Jsou snímky kráteru Koperník a bylo to právě kvůli té kalibraci s tím slunečním spektrem, ale dá se s tím dělat spousta jiných věcí. Například když v roce 2012 byl přechod Venuše přes sluneční disk, tak astronomové tenkrát sledovali vlastně měsíc i a ono se ukázalo, že ten jeho jas
trošičku poklesl díky tomu, že přes něho procházela ta Venuše. Jakože Venuše zakrá malinký kusíček sluníčka. A ono to dokonce skutečně bylo měřitelné. A tohle je věc, která se dá jako potom velice dobře aplikovat třeba na detekci exoplanet. Že jo? Vlastně poklesne jas té hvězdy o něco a my jsme potom schopni říct, to je neuvěřitelné, co vlastně to způsobilo a může to být třeba přechod takovéhle jako planety. Takže i tohle se dá z toho měsíčního světla, které není měsíční teda, ale sluneční, pouze odražené, vyčíst. To mě nenapadlo, že existuje tolik souvislostí, kromě toho teda, že to slunce vlastně... Ta zásadní souvislost, že jo? Ano, že to slunce vlastně jako je pánem sluneční soustavy, spíš dámou, nebo to slunce je to, tak to. je to, to sluneční soustavou. A takže takovéhle věci jako tam najdeme, no. Pájo, ještě než se úplně rozloučíme v tom našem kraťasu heliosférním, kdy se rozzáříš jako sluníčko? Tak no, ty to asi víš, když vyjde měsíc. Je to takové obligátní, ale je to takové jako jednoduché. Tak jo, přátelé, náš čas se jako obvykle naplnil. Buďte věrní Hvězdárně a Planetáriu Brno. Choďte na naše pořady, poslouchejte naše online záležitosti, jděte se na Hvězdárenský Facebook a na YouTube. Na tom YouTube máme nejen tyhle krásná setkání se zajímavými lidmi, ale také třeba záznamy přednášek a další nekratochvíle. No a někdy příště, nejen takhle na vašich monitorech a nebo mobilech, ale doufujeme, že i fyzicky tady na Kraví hoře naschanou. Pájo, moc děkuju. Děkuju za pozvání. Ahoj. A ještě jednou, naschle. Naschanou.